Fotbalová asociace České republiky definitivně vzdala snahu kandidovat na spolupořádání mistrovství Evropy 2020. Představitelům svazu totiž chybí garanční smlouva s pražským magistrátem. Vedení metropole se obává, že by muselo v případě problému hradit náklady na konání prestižní akce. Podle radního pro sport Lukáše Manharta z TOP 09 byl projekt kandidatury ze strany fotbalového svazu nepřipravený. Nebyly předloženy relevantní dokumenty, na základě kterých my jsme mohli se jaksi rozhodnout k podpisu smlouvy, která byla zaslána UEFA. Konkrétní projekt, konkrétní výše nákladů spojených s realizací stadionu v Edenu, toto nám nebylo podáno. Poslední jednání proběhlo před 3 měsíci za přítomnosti primátora mě předsedy Pelty. Kritiku magistrátu a radního Manharta ale představitelé fotbalové asociace zcela odmítají. Ondřej Lípa potvrdil, že svaz učinil maximum k zajištění všech potřebných podkladů a finančních záruk k podání kandidatury. Fotbalová asociace vnímá tu kritiku jako neoprávněnou. Přípravy byly ve spolupráci s renomovanými společnostmi, které dříve pracovaly na kandidaturách pro mistrovství Evropy 2012 a mistrovství světa 2022. Zásadní problém podle uvedení magistrátu byl v tom, že ten doklad o finančních zárukách nebyl doručen dříve. Podle auditorské společnosti KPMG by případným spolupořádáním eura přitekly do státního rozpočtu za 10 let až 4 miliardy korun. Česko přichází nekandidaturou nejen o potenciální miliardy, ale také o společensko-sportovní prestiž. Tady jsou názory fotbalových fanoušků. Kdyby se to spořádalo tady, bych se možná šel podívat. Samozřejmě je to pěkný zážitek, ale že bych mermo moc sehnal do Prahy. Tak samozřejmě ze sportovního hlediska to ztráta je. Je to škoda, protože atmosféra je ty báječná. V roce 2012 v Polsku, kde bylo spoustu českých fanoušků, mezi nimi třeba i já. Fotbalové Euro 2020 se bude premiérově hrát napříč celým kontinentem. Tomáš Ouředník, Rádio Applaus.